Ríša a Samik mají spoustu přání. Zahrát si s tátou fotbal, chodit do školy a mít kamarády. Nebo jen dokázat říct, mám tě rád, mami. Některá přání se jim bohužel nikdy nesplní. Ale některé ještě mohou. Proto jsme v PSG založili veřejnou sbírku a zároveň sportovní výzvu Kilometry pro Ríšu a Samíka. A opět jsme spojili síly se spolkem Srdce na pravém místě, který už téměř 10 let pomáhá handicapovaným dětem. V květnu a v červnu budeme chodit a běhat, abychom společně vybrali co nejvíce finančních prostředků pro rodiny dvou zdravotně znevýhodněných kluků, Ríši a Samíka. Chceme společně překonat 100 000 km a vybrat alespoň 200 000 korun na rehabilitace, cvičení a další pomůcky, které jsou pro ně nezbytné. Díky této výzvě můžeme všichni zlepšit zdraví sobě a zjednodušit život dvěma klukům, kteří to opravdu potřebují. Je to jen na nás všech. 31. týden se narodil a vlastně vážil 1700 gramů, 41 cm měl. No hrozně malinký, si pamatuju, jak jsme za ním chodívali vlastně do toho inkubátoru a tam prostě miminko takový do dlaně byl. Bylo tam najednou u něho strašně moc doktorů, nevěděli jsme, co se děje. Řekli, že vlastně Samik prodělal krvácení do mozku 3. stupně. Měsíc na to, z ničeho nic, dostal silný křeče. Upadl do bezvědomí, přestal dýchat, no a pan doktor nám řekl, že měl hnisavou meningitidu. Takže první to samozřejmě internet, Google a první co tak prostě hluchej, slepej nebo mrtvej. Samik, která má, co se týče, tak má dětskou mozkovou obranu vlastně s pravostrannou triparézou, má 3 končetiny postižené, má centrální poruchu zraku, má epilepsii. Teď nám bylo od paní psycholožky zjištěné, že má poruchu autistického spektra. Furt si nechceme nějak připustit, že by měl jako mít ten vozíček. Furt nějak nás to tak jako nejsme s tím úplně smíření. Když to tak jako bude muset být, tak prostě to tak bude muset být, no, ale určitě na rehabilitace, protože chceme cvičit s ním prostě co nejvíc to jde, dokud prostě bude moc, no. Asi před 2. rokem jsme přišli na to, že se chová nestandardně, přestal mluvit, přestal se dívat do očí, nekomunikoval s dětmi. Známý nám řekl, že se projevuje jako autista, jeli jsme až do Brna, tam nám potvrdili diagnózu dětský autismus s mentální retardací. Péče o Ríšu je náročná. Nejhorší situace nastává, kdy Ríša pláče a my nevíme proč, protože je nemluvící, ani nám neukáže, co se děje. U těch druhých fibrilních křečích jsme museli jakože léčit epilepsii, tak to bylo jedno přibrání, pak jako psychofarmatika jakože další přibrání. Přibývajícími roky nabírá na váze a na síle a je špatně zvladatelný a vzteklý. Touto cestou bychom rádi sehnali peníze pro Ríšu na pořádnou postel, protože nabírá na síle kvůli lékům a na další rehabilitace. Za jakoukoliv pomoc vám budeme vděční. Přidejte se k nám a ukažte, že máte srdce na pravém místě. Zapojte se do sportovní výzvy na akcesrdce.cz, uhraďte přihlašovací poplatek v hodnotě symbolických 199 korun a sportujte s námi. Nebo oba kluky podpořte ve veřejné sbírce na donio.cz. My do toho šlápneme. Za každý kilometr našich zaměstnanců zaplatí stavební skupina PSG 4 koruny. A co vy? Kilometry pro Ríšu a Samíka, kilometry, které pomáhají.